Takže ahoj, dneska vás vítám u nového videa a bude to video s názvem Ostatní versus já. Tak jdeme na to. Jo, hele, hned jsem u tebe, jen se najdu nějaký oblečení. Tak to třeba tohle. A potom tohle. Jo, to by šlo. To se převlíknul. Jo, hele, já si jenom najdu něco na sebe a hned jsem u tebe. Ne. Ne. Také ne. No nic, já půjdu takhle. Kde jsem měla úkol? Tak já si ho jdu udělat. My jsme se měli úkol. Co bych si ho udělala? Tak jo. Two thousand years later. To je teprv 5 hodin. No. To stíhám ještě z prchu. No, jasně vstávám. 2000 years later. Cože? To už je 8. Mě dávno měla být ve škole. Tyjo, proč to tak brzo skončilo? Doufám, že je další díl. Ty, to je tak úžasná knížka. Tak jo, možná bych mohla přečíst nějakou povinnou čtivu. Co? Tam nejsou obrázky? No, zkusím to. Jo? Tak to číst nebudu. No, ale něco bych já přečíst mohla. Třeba tohle. Hele, já jdu udělat pití, tak si zatím sedni na postel. Dobře. Hele, já jdu udělat pití, tak si zatím sedni na postel. Dobře.
Jo, ano, dobře, to by šlo. A kolik tam mám být? Jo, jo, jasně. No, tak já vám přijdu chtěl 5 minut dřív, v pohodě. Jo. Jo. No, já tam budu, takže... Jo, dobře. Tak jo, ok, čau. Crazy to think that a man can't hurt. Love takes its toll every time it don't work, yeah. One door closes and another opens, but it's hard to let go when your heart's broken. I'd give you my trust, can you give me